Hadam mobilnya apa normalnya arena. Ale nemůžu editovat. No i když je nevím, stále lepší kamo dneska. Matrix.cz, bitch, get the fuck out, nula. Boss. Malá chcanka byla. Typek, já se jako nevím, s kým tady má tu čest. S nejlepším 0-1 s hráčem v Česku. Protože chci být jako Matt Nice. A já jsem mě sral ty vlasy, píče. Přijde... Co je tamto? Kamo. To určitě. Co, jako že mi určitě strále vlasy, já nebudu si ví, jako máte. Okay, proč bych se jako nemohl ostříhat vlasy kvůli tomu, že mě strále, co? No matná žvál by potřeboval zhubnout tři brady a vypadal by dobře. Takže čas na ten kat. Ale ti pak má 0 ping, je beti. Kamo, ok bro. To bylo na vlastně, to bylo na nejlepšího hráče, ale jako dostal jsem no. Sypa z tohle uhlu. Kde mám launchpad, vole? Každý smrt má. Ne, to dojebal, teď nedám kill, GG's. Aha, tady není ta. Tak bych musel se dropnout, co? Má 5 FPS, ale. Hmm.
pak. Kamo dobrý, mám legit 5 FPS. Co? Okay, full piece. No way right now, bro. Oh my god. Počkej. To je jenom Blade Runner, ta spaska. Co je chtěl zajebat. No tak na píči. Pro mě ne, ale. A já jsem král. Kámo, ne už bohno zmyší dolů, kurva. Že ta píčací to má pro. Wait, what? Co? Ty do píče prostě, kámo. Píče, já jsem na vyjebaném kabel, kámo, oni build fighty. Že neumřel, kam to bylo.